Já vás vítám dneska u nového videa, dneska to bude takový trošku povídací. Mám tady Ferrari, který se vyrobil v roce 2015. Na počátku února oznámila italská automobilka, že zakládá nové oddělení Sporting Activity Department, jež sdružoval veškeré závodní aktivity Ferrari a zároveň je přiblížil v soukromé klientele. V té době šlo hlavně o program F1, tím se ale v dnešní době nemůžeme chlubit. V rámci poháru konstruktérů jí totiž průběžně patří až 5. místo. Momentálně ovšem máme jednu novinku, jež pozornost celého světa k novému oddělení zcela jistě připoutá. Jeho šéf Antonello Collet totiž potvrdil, že ve vývoji je okruhová verze hybridního supersportu LaFerrari. Ta samozřejmě ponese označení XX, přičemž následovat bude experimentální vývoj, již v minulosti přešli Enzo FXX a FXX Evolution, či 599XX a 599XX Evolution. Okruhová verze LaFerrari oproti předchozí exemplářům bychom se přitom měli dočkat lehčího úroku, neboť výkon dost možná zůstane na standardních 963 koní. Místo toho se inženýři zaměřili na ovladatelnost. Verze XX by tak měla profitovat se snižování hmotnosti, zlepšení aerodynamiky, nového zavěšení či zrevidované elektroniky a poladěné trakční kontroly. Běžné obutí pak nahradí závodní sliky. Všechny tyto komponenty by přitom neměly prospět k zrychlení, ale zároveň jsou rovněž důvodem, proč veřejné vozovky zůstanou okruhovému LaFerrari zapovězeny. Bylo vyrobeno 500 kusů kupé a z toho 210 Aperta. Jeho cena je 123 milionů korun. S jejím akceptováním ale rozhodně žádný z oslovených klientů nebude mít problém, když ve výsledku vůz ani nezaparkují ve své garáži. I jeho ustájení a servisování totiž má na starosti Ferrari. Mimo tento vůz pak Collet rovněž dodal, že italská automobilka v poslední době zvažovala vstup do nejprestižnější kategorie Le Mans. To je však podle šéfa nového oddělení momentálně nereálné, neboť většinu rozpočtu pro závodní aktivity spolíká Formule 1, dokud tedy nebude zaveden rozpočtový strop v LMP1 Ferrari, neuvidíme. LaFerrari se vyrobilo pouze 499 kusů mají majitele, jinak se jich vyrobilo 500, s tím, že jedno Ferrari je v muzeu Ferrari. Představen byl v roce obyčejné LaFerrari bylo představeno v roce 2013 v Ženevě. Pohon obstarává vidlicový 12-válec o objemu 6,3 litru, který vyvine 800 koní a se systémem elektrických motorů KERS, který vyvine 163 koní a i na predek těžkého motoru elektrického pohonu a auto váží jen 1255 kg, co se podařilo dosáhnout díky rozšířenému využití uhlíkového vlákna. LaFerrari dosahuje z 0 na 100 km za hodinu, se udává 3 sekundy a maximální rychlost 350 km za hodinu. LaFerrari je předchůdce Ferrari Enzo. Děkuji, že jste sledovali, dejte odběr, like, zvoneček, doufám, že jste si z dnešního videa něco odnesli a u příštího videa už se uvidíme zase u Forzy, anebo chystám další nový projekt. Děkuji za sledování, nazle. A nechám vám tady ještě, abyste se podívali na celý to, tak vypadá, je tam Ferrari
F590 XX, XX Evolution a Ferrari Enzo XX. A samozřejmě La Ferrari, o čem je druhý. Tak vás nechám dodívat. No, mějte se.